OK, dámy a páni, vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak se dělá nejlepší a nejkvalitnější nemocnice na celém světě. Takže dámy a pánové, máme tady tu hospital. Pojďme se na to podívat, já už jsem to včera zkoušel trošku, když jsem si to stáhnul. Tady je trošku větší mapa, řekl bych, dá se to docela. A myslím si, že bychom se mohli... OK, dámy a pánové, vítejte v Two Point Country. Takže ano, jdeme stavět, jasně, trošku nás to povede, protože nevím proč, ano, hejbneme kamerou dostatečně moc, dobrý. Ano. Všechno by mě by pohodě, dobrý. Takže jdeme na to, dáme paní. Jdeme se itemy, postavíme tady recepci, dáme ji rovnou sem, ať ji tady máme a počkáme. OK, aktuálně teďka budeme muset najmout. Budeme se najmout na asistenta, který bude určitě dobrý. Máme 200 tisíc, což je dost dobrý. Tady máme ještě, že má stamina trainer, takže mu ho dáme a hodíme ho sem. Jasně, je čas prostě udělat si doktora, který to tady jakoby povede trošku. Takže uděláme si 3x3, dáme asi dveře tady z té strany, protože bych chtěl udělat čekárnu tady dole. Tady dole bychom mohli udělat čekárnu. A takže jak to uděláme? Uděláme to asi takhle, aby jsme se tam ještě mohli dostat. A dáme mu tady ty... Tady to dáme mu tam nějaký koš, aby měl u stolu a určitě hasící přístroj, kdyby náhodou si něco stalo. Dáme mu tam nějakou kytku, ať tam má nějaké ozdoby. A ještě jednu sem. Nice. A dáme dokončit. Vypadá to, že nemáme doktora. Musíme ještě jakoby najmout trošku doktorů, že jo? Máme tady nejlepšího doktora, ten je úplně vynikající, ale ten jakoby zná úplně všechno přesně tak, jak má být a stojí 50 tisíc a to si nemůžeme dovolit. To si bohužel aktuálně nemůžeme dovolit, takže vezmeme si asi tohle z toho doktora. Protože ten je o dost levnější a stojí jenom 4 tisíce. Takže, co bychom si mohli udělat je, že bychom se mohli dát nějaký lavičky. Na který by se aktuálně čekalo na doktora, protože znáte to všichni, že jdeme doktorovi, je to šílenost. Dáme to takhle, i když možná to jedno, co jsme mohli dát pryč. A mohli jsme tady položit nějaký třeba tohle, nějaký noviny. A mohli jsme se dát nějaký plakáty. A to tady trošku vypadá. Sice máme furt jedny a ty samý, nemůžeme jiný. Dáme si nějaký drink machine. A tady mám nějaký pití a dáme sem i snacky. Protože to je ve stejné vzdálenosti od stěny, asi jo. Tak, máme tady prvního pacienta. Podíváme se na něj. Ano, jasně, můžeme ho poslat domů. Aby otevřít jeho zprávu. Jasně, tady, jo. Send patient home, get patient to wait. Jo, a on teďko aktuálně čeká na farmacii. Takže my musíme udělat novou místnost a uděláme ji třeba tady a dáme ji takhle. Dáme dveře, dáme tady z té strany, aby nikdo nechodil jakože za náma. Jeden stroj, dáme se možná koš, kdyby náhodou se tady něco dělo, něco nekalého. Určitě jeden protipožární přístroj a jasně, dáme sem pár kytek. Aktuálně jakoby je to asi jedno, takže jich sem dáme trošku víc. Aha, tohle se tady ne. Tohle se taky ne. Tohle se dáme sem. A tady to asi prodáme. Tady to asi prodáme. Jo, tady to prodáme. A co tu máme? Počkej, dokončíme to. Ať to máme, dobrý. Ale potřebujeme dalšího člověka, kdo tam bude pracovat, dáme paní. Budeme potřebovat nějakou zdravotní sestru. Která vlastně, kterou my si najmeme tady a tady ta má nějaký 10%, Greenspan stav bude určitě dobrá, 16 tisíc nebo 14 tisíc za 12 tisíc, než budeme mít dalšího, my potřebujeme co nejrychlejš, tak pojď. Máme tady dalšího a další pacient. Co je tady tomu, ještě nevíme. Staff skill 50%, diagnostika 100%, parádička. Už tady točíme ty léky. Padnou ti červený, takže vem si červený. Ten se ti určitě bude hodit. Tak.
Dobré, zatím to všechno vypadá úplně parádně, můžeme trošku zrychlit čas. Pacient uzdraven, dáme pánové, máme prvního pacienta, kterého jsme uzdravili a dostaneme za něj prachy, tím, že jsme ho vlastně uzdravili. Pokud doktor, jakoby, a nebo zdravotní sestra, dobře, necháme to být. Necháme to být, OK? OK. Hospital Reputation, paráda, paráda. Takže máme tady další uzdravení a tohle to dáme parvé začátek naší speciální nemocnice. Tohle to je naše první nemocnice. Musíme najmout nějakého janitor, to je nějaký opravář nebo něco takového. Ten se nám tady o to bude všechno starat. A vidím, že tady ten neskutečný, ale je moc drahý. Takže nám bude stačit tenhle ten šmoula. A žádnou room ještě tady neuděláme. Takže tohle všechno jsme postavili. Máme dalšího pacienta, který aktuálně odchází zdravý a šťastný, že už může jít konečně domů. A my se tady podíváme build staff room. Musíme udělat staff room vlastně. OK, takže jdeme na to. Postavíme staff room a staff room bychom mohli udělat tady. To by mohlo být dobrý. Bude to takhle v rohu, nikoho to asi nebude úplně štvát. Dáme tam nějaký gauče. Ještě jeden gauč sem takhle do rohu. Dáme jim tam nějaký křeslo sem. Takhle, bude se to vejít? Nebude. Ok, dáme křeslo ještě sem, ať se vás tam vyjde co nejvíc. Dáme vám sem takhle koš. Jeden koš, protipožární a hasičský sráč a dáme vám sem jednu kytku. Jednu kytku a víte co? Dáme vám sem v okno. Dáme sem jedno okno, druhý a třetí. To vám musí stačit locker. Já jsem už dal locker. Ha, tak to mění situaci, tak to počká. Taky jsem už dal lockery, tak vydáme jsem lockery. Dáme to klasicky před okno. Takže používáme mozek. Kytku dáme doprostřed. Protože proč ne, a dáme sem ještě jeden locker. Dobrý, dáme tam tři. Postavíme to za 7000. Ano, jasně, lokry známe. Všechno známe. Takže máme tady dalšího pacienta. Charlie Ward. OK, OK. Máme tady našeho dalšího pacienta, který by chtěl být vyléčen a doufám, že se mu to povede. Takže musíme postavit toalety, dámy páni, protože každý přece potřebuje někdy chvíli záchod, jo? Záchody by se mohli postavit nějak, aby to dávalo smysl. Takže záchody možná postavíme tady. Postavíme 3x3 a uděláme takhle. Tam jde druhý, třetí a ještě jedný můžeme dát sem. Tak, toalety jsou na úrovni 2, můžeme se dát nějaký umyvadlo, který sem nemůžeme dát, protože by nám to zakrývalo. Ježíš, tak počkejte, dáme to na co pryč. A dáme sem nějaký sušička rukou a dáme sem umyvadlo. Dáme sem protipožární, zase hasičský ten. A možná by se měl nějaký koš, který se tam aktuálně nevejde, takže když dáme sem. Když dáme sem nějakou kytku, kdyby to náhodou někdo nestihl na záchod, tak to tam může hodit. A jdeme na to, máme první záchody, pohoda. Naše první záchody jsou ready. Možná by se mohli dát, vlastně jasně, ne, to je blbost. Chtěl jsem dát ještě nějakou sem, ale tady vlastně jsou jenom záchody, takže to zatím nebudu potřeba. Možná sem dáme jednu sedačku, aby se neřeklo. Možná, že recepci bych šoupnul o jedno kousek vedle. Tak sem. Recepce bude tady, začne pracovat na tom. Teď to vypadá, že je jako hodně zkušená, jako to už bude skoro 5 hvězdičková, to už jde bomby. Hospital level, OK. Vylečit 2 pacienty a dát level 3. OK, to bude podle mě problém. Musíme dělat diagnostikáře. Takže diagnostiku, možná to na celý posunem, aby nám to tady nepřekáželo. Takže my potřebujeme udělat další věc a to je, že musíme zjistit, kde a jaký problém mají naši pacienti. Takže uděláme sem další lehátko. A cože? Machine for basic diagnostic. Cože? To nejde větší. OK. Nemůžeme dát víc látek, bohužel. Nedá se nic dělat.
Dáme si nějaký kytky, ať máme level 3. Ty to dáme sem, aby se neřeklo, a můžeme to zkusit. Ale máme další level. Dáme paní, náš šéf nám tady říká, že další, máme další level. Máme horké novinky, tak pojďme se na ně podívat. Máme tady light heads, kdy mají vlastně místo hlavy takovou lampičku. A musíme najmout ještě jednoho doktora, udělat další a další sestu. Dobře, takže najmeme další doktora. Zase jenom tady budeme mít novýho, ale ten se vypadá docela v pohodě. Hlavně hodně rychle umí diagnostikovat. Takže ho vezmeme a dáme ho sem. Takže máme další doktora. Máme potřeba dalšího officera. To je ten ňouma, co zjistí hnedka co a jak. Možná jsem tohle udělal trošku špatně. Takže bych to trošku jakoby chtěl posunout. Bude to posunout celý? Bude to posunout, dobrý. Já ty dveře přesunu sem. Aby to dávalo trošku smysl, tak je možná přesunu sem. A vezmu ty dveře. Chtěl jsem, aby chodili zvenku a to asi nepůjde. Ty dveře dáme sem. Ne, no tak, co to je? Dobře, a vezmu to celý a dáme to takhle sem. Postavíme to takhle, dáme mu tam okno, asi spíš. Na klasické hasicí přístroj mu tam dáme. Pár těchhle těch věcí. Ať to má trošku vytuněný. Dáme mu tam nějaký obrázek jeho rodiny. To nám taky určitě pobustí a hotovo. 6700 a jsme doma. Takže musíme najmout ještě jednu sestru. Což nebude problém. Myslím si, že sestru můžeme najmout jen tak. Ale oni jsou ty strašně drahý. Dobře, bereme tebe. Aby jsem vydělal 15 000, což si myslím, že by neměl být problém úplně. Jako aktuálně máme profit minus 7 000, dáme páni, což je docela jako... Ano, všichni tady počkejte, nebojte se nic, já tady postavím var. Vůbec nevím, co to aktuálně... Jo, vím, co to je. Počkejte, já moc dobře vím, co to je. Dobře, postavíme 4x3, postavíme invite... Co? Tak to nejde, tak to nejde. Dobře, postavíme to tady. Teď postavíme tohle, co i tady je ta převlíkárna. Tady jsou ty lahátky, dáma paní. A tady je to dost hustý. Dobře, postavíme to takto. Ono se sem neměl jak dostat? Není možný. Není přece možný, aby se sem neměl jak dostat. Dobře, položíme to na chvilku sem, nepoložíme. Lahátka dáme sem. Ha, lahátka je zase stack, bro. Přiděláme to, budeme to muset vzít celý. Tady to dáme sem. Tohle to celou místnost šupneme třeba sem. Potočíme ji takhle. Ale tady ta místnost je dost důležitá, to si budeme. Tady ta místnost je dost důležitá, proto bych ji trošku jakoby přidal prioritu. A trošku bych ji zvětšil. Uděláme lehátka takhle. Přidáme sem. Opět nám jedno lehátko jako kdyby nefungovalo. Dobře, převlíkárna bude tady. Proč to sem nechce jít? Jo, oni musí ze strany takhle, jo. Dobře, budeme tam muset udělat takhle. Tak, a koupíme ještě klidně další lehátka, protože vlastně ono je to úplně jedno. Když budu takhle, tak to vůbec ničemu nevadí. Ne, locker jeden pro paní šéfovou tady. Dáme jí sem jeden odpadkový koš, ať to má trošku lepší a jeden výbušný plán. Budeme se možná kytku, budeme, dobrý. Dáme se jednu kytku, tady můžeme dát kytku, tady taky můžeme dát kytku, pohoda. Tak jo, asi takhle bych to asi nechal. Dáme se nějaké obrázky. Asi 3 budou stačit. Víte co, dáme z nich sem 5. Dáme sem 5, hotovo. Máme za 15 000, dáme pánové, za 15 000 to máme. Co ty tady děláš, pracuješ tady? Pracuješ tady jako sestra, OK, dobře. Sestra Arthur Tornado. Tak ten tady roztočí tornádo. Deluxe Clinic máme open. Takže postavíme Deluxe Clinic. Předpokládám, že tohle z toho bychom se mohli šoupnout dozadu a postavit vedle hnedka Deluxe Clinic. Deluxe Clinic, tam dělají ty... Jo, tam dělají tyhle ty, tady ty hlavy. Dobře, Deluxe Clinic uděláme tady. Mám tady potřeba nějaký stroje, na který aktuálně zase nemám místo, ale to nevadí. My to nějak vykombíme. Dáme sem odpadkový koš, jeden protipožární sráč a dáme sem další kytky. Tak, dáme sem další kytky, postavíme to a máme hotovo, dáme páni. Musíme ustravit 3 hlavy, takže na to budeme potřebovat dalšího člověka a to je zdravotní sestra, která tady ta asi ví co dělá. Takže sem dáme,
Tady už dokonce pracuje nějaké zdravotní stát, nějaký Arnold. Co se děje? O, oh, award na 3 hvězdy jsem tady zvlád? Počkat? Tak co, jaký jsem doktor, dámy páni? Jaký jsem byl, byl jsem skvělý doktor? Tak jo, ukaž mi, co jsem všechno dostal, mám tady hodnocení. Já se to bojím mimo to říct, dámy páni. Dobře? Prosím? Jenom stříbro? A dostali jsme 5000. Další? Dobře, open. Dobře, zdravotní sestra roku, paráda, výborný. Parádička, to jsem přesně vždycky chtěl, nevím proč je to zelený, jestli to lepší nebo není, ale budu doufat, že je. Ukáž? Dostali jsme ocenění. Mid technology, co? My nemáme dostatečnou techniku. Dobře, OK, asistent roku taky nebudeme. Co nám padlo dál? Holy street, někdo byl lepší než my. Oh, shit. Ukažte, co je tady. Nice, máme další. Žádná smrt, paráda, dáme paní. Dostali jsme $5000. A máme tady ještě 2 ocenění, takže doufám, že aspoň jedno získáme. Ano, super. Most Prestige Hospital, máme hodně dobrou prestige na naší nemocnici, takže to je úplně parádička. A dostaneme poslední? Ne! Jumbo Mega Corp dostali ocenění, takže bohužel, ale nevadí, máme 4, což je úplně parádní podle mě. To je úplně paráda. To je pohodička. My se můžeme podívat i kolik kdo bere peněz, což je docela dost dobrý. Tady se můžeme ještě podívat na to, kdo v jaký je situaci, jak se cítí a takový, tady vidíte štěstí a energii. A můžeme se tady různě podívat i na naše pacienty, kdo kde leží. Jo, takže tady ten právě odchází, tady ten odchází taky. Jo, takže můžeme kontrolovat i naše pacienty, což je super. Musíme uzdravit 3 hlavy. Takže další hlava nám ještě zatím nepřišla. Teď mi vypadá úplně zničený životem. Teď si je pro zprávy, má čas. Už $10, paráda. Možná bychom mohli udělat další věc, a to je, že bychom udělali další noviny tady. Uděláme drink a snacky tady a uděláme tady další sedačky. Protože to je úplně ideální, podle mě. A uděláme sedačky takhle. Jo, hele. Ten s tou hlavou, stačí ho vyšetřit a bude to v pořádku všechno. Vyšetřil někdo? Vypadá to, že už jde na to. Odmontujeme mu palici, vyhodíme žárovku, připravíme další hlavu. Super! 8000 doma a jsi v pohodě, ne? Doufám, že neumřeš. No, to snad ne. On umřel, to se z ní duch, dáme paní. On prostě umřel, on to nezvládl, ten doktor. Co děláš, ty jsi Harry Potter, bracho. Ty jsi nějaký doktor Arnold. Který to evidentně nezvládl. Máme tady ducha. Máte uklízečku, prosím. Já máme dobrý. Máme tady uklízečku, tam to uklidí. Tady mají chill room. Máme tady ghosta, jasný. Máme tady duchy, kámo. Čili nám tady plaší všechny lidi, ještě jich moc teda nemáme. Ale ok, dáme paní, tohle se bude pro dnešní díl všechno. Doufám, že se vám tohle ta hra líbí, protože mě se mega líbí. A mega mě baví. Takže jo, doufám, že budete chtít další díly a tohle jsou ode mě vše, dáme paní. Uvidíme se u dalšího dílu, takže zatím čus.